Krásný den, krásnou neděli, vážení a milí posluchači, vítám vás u komentovaných zpráv. Vedle mě samozřejmě sedí Vladimír, jako vždy. A, takže dobrý ahoj, večer. Sení, je ti taky tak strašný vedro za dnešek? No je, je to teda opravdu pěkný dusík, ale právě jsem si říkala, že zítra začíná druhá polovina roku a za půl roku se budeme připravovat na Silvestra. Nějak ten první půl rok velmi rychle utekl. A já bych řekl, že to v posledních letech utíká všechno strašně rychle. No tak aspoň sice ty vedra jsou šílený, ale zase nemusíme topit. Tak člověk si to musí tak vždycky pozitivně postavit, aby z toho vyplul bez nějakých odřenin. To ještě můžeme být rádi, že my jsme tady dneska měli 37, ale já jsem četl, určitě jsi to četla taky, že ve Francii, v jednom jeho francouzském městečku, byl naměřený historický rekord přes 46 stupňů, asi 46 celých, přesně a přes 46 stupňů tepla. Tak jsem říkal, že se vůbec nedivím, že tam docházelo i k úmrtím, protože to už je příšerné teplo. Konec konců i tady za chvíli bude v bytovkách přímo k nežití a bude potřeba, aby se lidé instalovali klimatizaci, pokud ji už nemají. Zatím my to tady zvládáme tedy bez klimatizace. No tak ono tady ve studiu mít nemůžeme. No to je pravda a taky máme ale vedle baráku les, takže přece jenom to trošku chladí a není to tak rozpálené. Tak a už toho necháme, co se týká počasí a podíváme se na zprávy, které jsou samozřejmě připravené. Ta první bude z domácího ranku. Babiš nevyloučil pád vlády. Čím skončí vládní krize? Premiér už připravil plán, jak se bude řešit nejmenování prezidentem. Michala Šmardy, ministrem kultury, oznámil to v neděli v televizním pořadu. Řešit se situace bude v úterý v Lánech. Premiér Andrej Babiš na žádost ČSSD na konci května poslal prezidentovi Miloši Zemanovi návrh na odvolání nynějšího ministra kultury Antonína Staňka a jmenování Michala Šmardy. Oba jsou z ČSSD samozřejmě jeho nástupcem. Prezident vyjádřil velmi silné pochybnosti ohledně jmenování Šmardy minimálně proto, že politik nemá se sférou kultury zkušenosti. ČSSD hrozí prezidentovi podání žaloby kvůli hrubému porušení ústavy. To si dobře pamatujte, protože toto budem komentovat. V nedělním pořadu Otázky Václava Moravce premiér Andrej Babiš věc okomentoval tím, že pokud by nejmenování Šmardy způsobilo pád kabinetu, premiér by podle vlastních slov jednal o budoucnosti poslanecké sněmovny nejprve se všemi stranami a zjišťoval, zda si přejí nové volby nebo lze nalézt jiné řešení. Podle premiéra by Miloš Zeman měl sociální demokracii vyhovět. Babiš totiž kategoricky odmítl, že by se Česká republika ocitla v ústavní krizi. Není to ústavní krize, je to jiný názor pana prezidenta na nominaci, uvedl. Mluvčí prezidenta Jiří Ovčáček oznámil, že Zeman v úterý v Lánech přijme premiéra Andreje Babiše a šéfa ČSSD a místopředsedu vlády Jana Hamáčka, kdy se bude řešit odvolání Antonína Staňka z postu ministra kultury. Proč prezident nechce jmenovat Michala Šmardu? Jako nejdůležitější důvod nejmenování Šmardy Zeman uvedl. Pan Hamáček pana Staňka podporoval až do doby, než pan Staněk vyhodil pana Fajta, poznámka bývalého šéfa Národní galerie Praha, za to, že si pan Fajt sám se sebou podepsal smlouvu na 1 000 000 korun. To je taková běžná praxe. Kdo by o tom pochyboval? V tomto okamžiku pan Hamáček změnil názor a snažil se pana Staňka zbavit. No, já si je pozvu někdy v létě do Lán, pokusím se je smířit, jestli se mi to podaří nebo nepodaří, toť je otázka. Antonín Staněk podal demisi již v půlce dubna. Svůj krok zdůvodnil tím, že odchází na přání předsedy strany Jana Hamáčka, a to po masivní kampani
a boji s elitami, což vyvolalo jeho rozhodnutí odvolat Jiřího Fajta z postu ředitele Pražské národní galerie a Michala Soukupa z křesla šéfa Olomouckého muzea umění. Na Fajta i Soukupa a jeho předchůdce Pavla Zatloukala pak podal trestní oznámení. Zeman však Staňkovu demisi nepřijal a ve čtvrtek 27. června argumentoval tím, že ústava nestanoví lhůtu, v níž má prezident reagovat na návrh výměny ministrů. Tato lhůta dosud běží a já jsem se dosud nevyjádřil, řekl Zeman na návštěvě Vysočiny. Zeman tak na čtvrteční tiskové konferenci na Vysočině oznámil, že o přijetí rezignace dosavadního ministra kultury Antonína Staňka bude rozhodovat až po vyšetření trestního oznámení, které dotyčný podal. Prezident tak odmítl přijmout ultimátum, které mu dalo ČSSD. Uvedl, že tento stranický krok považuje za drzost. ČSSD původně prohlásila, že pokud k odvolání Antonína Staňka a jmenování nového ministra Michala Šmardy do stanoveného termínu 30. června nedojde, pak premiér Andrej Babiš od šéfa ČSSD Jana Hamáčka obdrží dopis, podle kterého by měla být na prezidenta podána kompetenční žaloba. Nicméně termín, který Hamáček stanovil, je poměrně dost šibeniční. Jedinou osobou, která může tento spor u ústavního soudu kvůli neodvolání či nejmenování ministra vyvolat, je právě předseda vlády. Andrej Babiš však nevidí jediný důvod, proč by měla být na prezidenta podána kompetenční žaloba. Vladimíre. Několik tak poznámek. Za prvé, jestli pak si někdo z vás pamatuje na doby dřívější, kdy prezident Václav Havel přes půl roku odmítal na návrh tehdejšího premiéra Miloše Zemana jmenovat do funkce ministra průmyslu a obchodu pana Miloslava Grégera. Kdo z vás si pamatuje, tehdy žádná ústavní krize nebyla. Zkrátka se jednalo, až se dojednalo. Vytrvalo to půl roku. Kdo z vás si pamatuje na prezidentování Václava Klause, tak si jistě vzpomene, jak dlouho to trvalo, nežli na návrh tehdejšího premiéra, to byl Špidla, jmenoval Václav Klaus ministrem vnitra, jak se jmenoval, Stanislava Grosse. A byl tam ještě jeden dlouhodobě čekatel na jmenování ministra. Tehdy se vůbec nehovořilo o ústavní krizi, tehdy se vůbec nehovořilo o pádu vlády, tehdy se vůbec nehovořilo o možnosti vzniku předčasných voleb. Proč by to nešlo? Protože podle ústavního právníka, jak jsem to nedávno četl, tak jenom politici si sami o své vlastní vůle interpretovali ústavu, že tam je uvedeno v tom paragrafu o odvolávání a jmenování ministrů slovo neprodleně. Nic takového není. Já jsem to dneska četl a tam bylo napsáno, tam citovali, že prezident na návrh premiéra odvolává a jmenuje ministry. Tečka. Žádná lhůta, žádný terminus, technicus, který by časově to omezoval, tam není. Je to takový nepsaný úzus, dohoda, že to dělá prezident rychle. Ale jak jste slyšeli, tak prezident Václav Havel, pana Grégera, snad 6-7 měsíců to trvalo a Václav Klaus totéž. Takže žádné krize nebyly. Toto vše je uměle vyvolávané. A musíme si říct, co proč. No tak je to špinění prezidenta. Víš, on totiž, Havel, byl za dobře s Bakalou a dalšími, kteří čekali, že ta přízeň se jim vrátí finančně a ve velkých ziscích, kdežto Zeman ho prostě neúplatnej. Nám. To je člověk, který je rovnej, který mu nejde o peníze, takže on se jim nehodí. Vem si to, že kdyby v současné době seděl na hradě Drahoš, kde bychom byli? Byly by už zrušeny Benešovy dekrety a tak dále.
byla by zrušena suverenita. Šílená situace. Suverenita by byla zrušena. Ale o co se tam jedná? Prezident Zeman to řekl jasně, že nechce odvolat. Za prvé si myslím, že ministr Staněk byl jeden z mála ministrů, kteří plnili svůj úkol, kvůli kterému vedl rezort. To znamená, že on hlídal svinstva, která se tam dělali. A jestliže pan někdejší ředitel Národní galerie Fajt si sám sobě napíše smlouvu na 1,2 milionu korun. A to je ověřené, je neověřené, toho bude ještě daleko víc. Bude toho asi víc, ale toto je ověřené, a to jsou doklady. A sám pan Fajt to potvrdil s tím, a teď poslouchejte, že to byla konzultace, kterou dával Národní galerii, a protože to dělal po večerech doma, no tak to nemohlo být v rámci pracovní náplně, tak si tam na 1,2 milionu napsal další takovou peníze, odměnu. Takovou malou domu. Co se týče Olomouckého kraje, toho Olomouckého muzea, tak tam to bylo něco obdobného. Nicméně ještě jednu takovou připomínku. Jestli pak víte o tom, že pan Drahoš má smlouvu s Národním divadlem a dostává za to velké peníze, za poradenství. Asi proto, že současného ředitele Národního divadla tak okouzlil svým dervišovským tancem, jak se točil kolem dokola, že ho angažoval. Vždyť je to takový libling, jak říkal pan Hanek. Tak takovýhlech věcí je tady daleko víc. Vladimíre, kromě toho tance, nebylo to také poradenství ve stahování králíků? To bys možná hodil? No, taky by to možná šlo, ale každopádně tam jsou takovýhlech kšeftíků, mají ty lidé různí, tam je ještě další neúspěšný kandidát, má takovou smlouvu. Zkrátka, panu Staňkovi se nelíbilo, že se okrádá státní rozpočet, že se okrádá stát, že se okrádají všichni daňoví poplatníci. A ministr vnitra Hamáček a předseda strany ČSSD namísto, aby poslechl ječící Bakalově a Serešově kulturní fronty, které šáhly na peníze, jenom si uvědomte, že ten režisér Marhoul vznesl už požadavek, že by všichni režiséři a tadlety dostat měli v příštím roce 700 milionů korun grantů. Takže to jsou všechno lidi, kteří cecíku státu sajou čím dál tím víc peněz. No a namísto toho, aby pan Hamáček okamžitě oslovil policejního prezidenta s tím, Konal. Aby to urychlil a začal šetřit, no tak vyhodí na základě řvaní té kulturní chělit, vyhodil ministra. Já se vůbec panu prezidentovi nedivím a žádná ústavní krize není. A druhá, ještě jedna věc, co si myslí ti ČSSD, kdyby dosáhli pádu vlády? Víme dobře, že se u nás užívá termín úřednická vláda. Je to špatný termín. Žádní úředníci se nejmenují. Je to vláda prezidenta. Prezident sám podle svého uvážení jmenuje tuto vládu. Kdyby tam dal zase Babiše, tak ČSSD by, a byly by předčasné volby, tak ČSSD by bylo mimo sněmovnu. No, bylo to vidět na evropských volbách. Zkrátka, ČSSD se chová jako myš, která řve nahoru. A jestli pak kompetenční žalobu by si dovolili podat na Havla? To by bylo, toho si hýčkali. Ano, to by si to nedovolili. Ale protože pan prezident Havel byl vytipován a dosazen těmi kruhy kolem Soroše a k tomu dalšími, se ještě dostaneme. A prezident Zeman po dvakrát vypálil těmto kruhům rybník, no tak se už 7 let na prezidenta pořádají doslova hony. Abych se ti přiznal, Soňo, já mám vůči některým krokům pana prezidenta výhrady, ale na druhou stranu, já se mu musím obdivovat, že taková léta on vydrží takový šílený tlak.
A ještě má humor. Protože když se ho ptali, jak dlouho chce čekat na jmenování nového ministra, on říká, že Šmarda o tom nemá ani ponětí. No a takový ho tam potřebujou. Tak no. On řekl, no, bude záležet, jak rychle bude konat policie, jak rychle bude konat soudy. Já jsem mladý, já si počkám. Konec konců záleží to na Hamáčkovi. Ano. Bude tam v úterý. Ale kdyby byly předčasné volby. Konat, ovšem otázka je co? Kdo by to vyhrál? Zase Babiš, teď to si musíme uvědomit. No ty všechny situace ho posilují. To jako rozhodně, no, protože... neposilují. Já jsem dneska četl, a znova nevím, jestli to nebyl výmysl, protože, ale věřit bych spíš, že jo, protože oni ty výzkumné lžou, ale že prej už nemá 30, ale jenom 25% podpory. Dobře. Podíváme se na další zprávu, je to komentář Zdenka Zbořila, který se nestačil divit, jak ČT předkládali divákům hlasování o nedůvěře vládě. Politolog Zdenek Zbořil se vyjádřil k hlasování o vyslovení nedůvěry vládě. Je přesvědčen, že se při něm mimo jiné ukázalo i to, jak hluboko kleslo zpravodajský České televize, a nejen to. Ukázalo se prý také, že sejmout Babiše není nijak snadné a že předseda spolku Milion chvilek Mikuláš Minář zklamal své příznivce. Údajně navíc vyšlo najevo, že je Minář kýmsi řízen. Zbořil to tak alespoň vnímá. Ti slušnější lidé tvrdili, že se jednalo o vyslovení důvěry Babišově vládě, zatímco většina médií, řekl bych 90%, ať už tištěných nebo audiovizuálních, mluvila o svržení Babišovy vlády. Já myslím, že to je podstatný rozdíl, který si neuvědomují ani ti poslanci, protože oni jsou ve válce s Andrejem Babišem, oni ho chtějí svrhnout. Jedna studentská vůdkyně říká sejmout Babiše, doslova. Začal Zbořil v rozhovoru pro První zprávy, je, že po případném vyslovení nedůvěry vládě kabinet dříve či později skončí, protože podle české ústavy by měla být závislá na vůli poslanecké sněmovny. Zbořil svou pozornost obrátil i k demonstraci na Letenské pláni, kde údajně předseda spolku Milion chvilek pro demokracii demonstranty zklamal. Očekávali toho více. I někteří z demonstrantů si podle Zbořila, který dostal od prezidenta Zemana státní vyznamenání, mysleli, že jdou svrhnout vládu. A pan Minář je zklamal, když řekl, že nejenom, že nechtějí svrhávat, že chtějí jenom varovat a dokonce, že ani nezaloží politickou stranu, že budou kdesi jakési hnutí, někdy víc, někdy méně. Říkal Zbořil. Podle něj ukazuje, že Minář odkud si dostává instrukce. Tím on zase prozradil na sebe, že je nějakým způsobem odněkud usměrňován, že dostal nějaké instrukce nebo že je nějaká skupina jeho přátel dohodla na režii toho podniku a že ta režie buď špatně dopadla, nebo ji popletli, nebo ji nedodrželi, řekl Zbořil s dovětkem, že by rád věděl, komu bude Milion chvilek nakonec sloužit. Může se prý také stát, že se Milion chvilek dostane do sporu s dnešními opozičními stranami, což by stávající koalici rozhodně nevadilo. Pokud se však opozice s Milionem chvilek rozhádá, těžko prý mohou nabízet alternativu k současné vládě. Zdá se mu prý navíc zvláštní, že na demonstraci vystoupila zpěvačka Bára Basiková, která vyzvala Babiše, aby odešel na Slovensko. To by prý uškodilo především České republice, protože Babiš by zkrátka platil daně jinde. To je skoro na hraně úmyslu poškodit Českou republiku. Zhodnotil Zbořil výrok Basikové, označili za podivnou postavu. K televizi se už vyjadřovat nebudeme to číst, protože o televizi budete slyšet článek od Petra Žantovského, který to takhle podobně formuluje. Po těchto zprávách bude. Tam bude dneska večer. Ano. Takže televize, prostě víme, jak leže. A každopádně ty lidé tam čekali, že tam zazní na té Letné, že chtějí pát vlády a že chtějí zkrátka vyšachovat. Ano, to sám nezaznělo. V následném rozhovoru pro nějakou televizi prohlásil pan Minář, že by mu nevadilo, kdyby
rezignoval sám pan Babiš jako trestně stíhaný a že kdyby vzal někdo premiéra z toho spolku ANO, takže to by bylo zde ještě pod voka, bylo by to úplně stejné. Komu, kdo ho řídí a kdo to, kdo komu slouží, to bylo vidět podle důležitosti vystoupení. Musíme si uvědomit, že vždycky nejdůležitější lidé vystupují první. A tam jako první vystoupil ten Jáhen, údajně byl Stachová, jak jsem se dozvěděl, a on tam byl uveden jako ze Sudet. A to jsou Sudety? A Tachov jsou Sudety. Pro Němce. Pro Němce, pro nás to jsou, pro nás je to Česká republika. Takže tady odsud asi vítrvané a navíc pan Minář a ten pan Rol a ještě jeden si z toho udělali docela dobrý kšeft, protože oni si se zaměstnali sami sebe v milionu chvilek. Samozřejmě. A lidi jim posílají peníze a oni z toho teďka nemusí nikde platit daně nebo nemusí nikde daně uvádět. Daně asi musí platit, ale a nicméně si vyplatí tolik, kolik potřebují. Takže jen houšť, milion chvilkaři, posílejte peníze panu Minářovi, ať se má dobře, ať si může odjet na dovolenou na Maledivy. Není to tak dlouho, co jsem tady prohlásila, že to je podnikatelský záměr. Ano, ano. A tady přesně je to vidět, že to tak je. Podíváme se ještě, jak se vyjadřoval k této akci na Letné Schwarzenberg. Říkal, bylo by slušné, aby Babiš v reakci na demonstraci na Letné odstoupil a Benešová také. Takže já teď se mi to tady trošku ptá, už to tady mám. To, že se minulou neděli odehrála na Letné největší demonstrace od listopadu 89 Karla Schwarzenberga příliš nepřekvapuje. Příjemně ho prý spíše překvapily demonstrace jako takové. Ukazuje to, že se česká občanská společnost probudila, zaradoval se a dodal, že měl donedávna komplex z toho, že oproti Slovensku, kde je občanská společnost silná, v Česku všichni usnuli, asi to bral podle sebe. Pochválil spolek Milion chvilek, který tyto demonstrace pořádá a má na to celém velké zásluhy. Organizují to velice dobře a není pravda, že tam lidi jezdí, že jsou za to placeni. Nejsou. Dobrovolně tam přijeli z celé země. Ten protest musí být nenásilný, trvá to déle, ale každou moc jistě zdolá, ocenil poslanec poklidnou atmosféru, v níž manifestace dosud probíhaly. Nyní by podle Schwarzenberga bylo slušné, aby premiér Andrej Babiš ve své reakci na tak velká shromáždění odstoupil a aby ho v tom kroku následovala i ministryně spravedlnosti Marie Benešová. Potom se klidně mohou vypsat nové volby. Demonstrace jsou stejný legitimní prostředek demokratického politického života, jako jsou volby, pravil Schwarzenberg. Je zřejmé, že Babiš by předčasné volby opět vyhrál. V kontextu s tím Schwarzenberg upozorňuje, že by mu opět velmi pomohla podpora prezidenta Miloše Zemana. To nesmíme zapomenout, tohle propojení, připomněl Schwarzenberg. Opozice však léta nedokáže najít účinnou strategii, jak Babiše porazit. A lidé mají pocit, že nemají v politice zastání, což Schwarzenberg uznává. Lidi jsou z toho frustrovaní. Opoziční strany nejsou schopné se spojit a vytvořit silný mocenský blok, dodává Schwarzenberg. Je možné, že by se po demonstracích objevil nový politik. Doufám, že dědci jako já, kteří tu fungují už 30 let, nemůžou fungovat. Je nejvyšší čas, aby se vynořil někdo mladý, nadaný a šel do toho, pravil čestný předseda TOP 09. No a pak ještě prozradil, že má 8 vnoučat a že TOP není v nejlepší kondici, ale to už nás nezajímá. Ale Vladimíre, to je taková drzost od tady toho člověka, který prolomil Benešovy dekrety, neváží si české státnosti, českých zákonů. Je to jedáš, který se nalepil na Havla. A já jsem velmi dlouho přemýšlela, proč
Právě Havel byl vybrán, my jsme to tady mnohokrát se o tom bavili, ale říkala jsem si, ale proč ještě on? Ano, on vlastně měl předky, kterým se vydali majetky. Byli to lidé, kteří se kamarádili s nacisty. Těch rodin bylo prostě víc po Praze, to jako si vůbec nenamlouvejte, že by to bylo pár lidí. Byli to skutečně takový ti lepší lidé, ty se kamarádili s SSáky. Konec konců máme to i v příbuzenstvu, takže vím, jak to probíhalo. Je to hnus. Ale já jsem si říkala ještě k tomu Havlovi, proč toho Havla? Proč ho vybrali? Protože a proč se na něj nalepil Schwarzenberg? Ti dva měli jasně zájem na zrušení Benešových dekretů, protože Havel, ač ze začátku říkal, že nic nechce, to si určitě budete pamatovat, že nechce žádné majetky a tak dále, pak po nich skočil a přitáhl tady toho dědka, který byl v helsinském výboru, on tam byl dokonce jako předseda nebo prezident helsinského mírového výboru a přestěhovali se z Helsinek do Vídně a on si ho tam přitáhl sebou. Ti dva už tohle to všechno pekli v té době. Víme o tom, že Václav Havel byl členem Římského klubu. Víme o tom, že Karel Schwarzenberg, dokud byl ještě trošičku myslící a nebyl takový spící panák, takže byl členem Bilderbergu. Tak víme přeci, kdo tohle to řídí, tyto organizace, komu slouží. Havel byl vytipován právě proto, že měl máslo na hlavě díky rodině a Schwarzenberg byl k němu doporučen a poslán. Oba dva měli, už v 88. roce jsem viděl, když se potom byly ty občanské komise, když se kontrolovali policajty začátkem 90. tak jsem viděl video z policejního výslechu z roku 88, když zatkli Václava Havla a zatkli tak jednoho z těch protestujících, tak ten jim říkal doslova, pánové, víte, koho jste vy zavřeli? Havel, to je náš budoucí prezident. To se věděl. Já ne, já jsem byl blbej, já jsem to nevěděl. Já jsem byl překvapený, ale toto všechno bylo naplánované. Strýc Václava Havla měl Barrandov, a je to všeobecně známý, že se paktoval s Němcema. Konec konců ta informace o tom, že malý Vašík s těma kalhotama sudeťáckým a tyrohnáckým a s tím padacím mostem, jak se tomu říkalo, sedával na klíně Hermanu Frankovi, tak tady je celkem jasné, proč se ti to dva dostali takhle k moci a oba dva prolomili Benešovy dekrety poprvé. A já určitě řeknu ještě jednu krátkou věc, když začala privatizace, tak nebyla právě kvůli malému dekretu, tedy kvůli spolupráce s nacizmem, vrácený restituci majetky rodu Hohenlohe. A tehdy uniklo a prezentovalo se to, jak Schwarzenberg už byl v politice, říkal té kněžně Hohenlohe, prosím vás, vydržte chvíli, chystáme takový zákony, že ty lidi budou rádi, že se nažerou a na nějaké majetky a vracení majetku se nebudou vůbec mít čas starat. Tohle to bylo tehdy prezentováno, tohle to říkal Karel Schwarzenberg a víme tedy, jak o českém národu smýšlí. A jinak k tomu, jak si říkala ještě jednu věc. Na tom milionu chvílek vystoupil Svěrák. A mimo jiné řekl jednu větu. Rudá Marie Benešová. Od Svěráka, který byl členem KSČ, podepsal antichartu. Takže rudý Svěrák. Tak od něj osočit Marii Benešovou, která nikdy v KSČ nebyla, že je rudá, tak to je drzost. A řeknu ještě, proč nechtějí tu Marii Benešovou. No samozřejmě, protože kopou za Zabakalu. A co Marie Benešová chce udělat? Co chce udělat Andrej Babiš? Tam je válka mezi oligarchy Bakala Babiš. A Babiš chce, teď to nemá čas, ale přes Marii Benešovou
chce znovu otevřít OKD. A nastal řev. Protože to by se šáhlo na penězovody, veliké penězovody, rozkrádání a na Bakalu. Takže proto, a tyhle ty lidé týmu slouží, Svěrák a podobně, ale jenom mě zarazila to, že o ženě, která nikdy nebyla v KSČ, říct, že je Rudá Marie a on sám podepsal antichartu jako posera, byl členem KSČ, tak to je opravdu drzost. A jinak soukromá poznatka. Po natočení filmu Vratné láhve jsem se Zdeňkem Svěrákem měl domluvené celkem tři schůzky a tři rozhovory. Samozřejmě jim to redakce platila. A Soňa je svědek. Já jsem z něj byl... Kdybych to těm čtenářům neslíbil tehdy, tak jsem to nedělal, protože vážení, to je takový suchar, tak nepříjemný člověk, že jsem s ním ani nechtěl hovořit. Ještě, že tam byl ten mladý Honza Svěrák, který je na rozdíl od táty, aspoň trochu vtipný a dobrý. Jinak ten rozhovor se Svěrákem starším, to bylo něco hroznýho. Já ještě bych se vrátila také k té demonstraci na Letné, milionu chvilek pro demokracii. Přijelo tam hodně lidí z různých měst, prostě z venkova, z Brna, a přijeli odtud, kde měli opravdu silné buňky právě ty neziskové organizace. Oni se rozlézají všude, je to jako chobotnice do všech měst a tam zakládají neziskové organizace. Je to v podstatě zaměstnání pro ně, protože v těch místech třeba není tolik příležitostí. Takže ti mladí lidé jdou tady do těch organizací, do těch neziskovek a vydělají si nějakou korunu a samozřejmě pracují. Takže všichni ti, kteří přijeli vlastně z různých měst, tak to bylo organizování neziskovými organizacemi na tuto akci a ty neziskovky skutečně se neustále rozšiřují. A navíc přišel mi mail od našeho posluchače, kterého taková neziskovka oslovila a oni jim přistavili zadarmo autobus. Takže nedostávali peníze tedy, ale odvést a přivést zadarmo. Ale není to pravda, Vladimíre. Záleželo to i na tom, kolik která ta nezisková organizace udržela peněz. A my jsme měli jednu posluchačku, která volala, že její známá má právě tady ten případ, že se stal v jejím okolí. Takže ta říkala, že to pravda je. Ano, jasně, to já nepopírám. Není to u všech? Ne u všech, takhle, tak, to jsem chtěl říct. Další mail, by tam napsal jeden pán, který dostal tisícovku. Autobus, že ho tam máme, a tisícovku dostal od těch neziskovek. Ano. Jo, takže záleží na rozpočtu, jak která neziskovka je aktivní. Pak tam psali Pražáci, jo, uražení, že oni nic nedostali, no, protože oni od nikud nepřijížděli. Takže někteří byli zaplacení, někteří tam šli z blbosti a někteří ze zvědavosti. Každopádně na tém náměstí vystupovali třeba Báziková, jak říká, že venkovští lidé jsou nevzdělaní, neinformovaní, že by měli ty kulturní fronta, by je měla zase jezdit, instruovat. Já si domnívám, že kdyby přijala paní Báziková k nám, tak by odsud vyjela jak odrbaná slepice, protože bych ji utloukal argumentama. Ještě, že členové rodiny, odkud Báziková pochází, mají jiné názory. Je to pravda? Je to pravda. Tak, podíváme se. Naštěstí. Naštěstí. Podíváme se. Třeba její bratr. Na další průšvih, který se připravuje a doufejme, že nedojde k nejhoršímu. Vyšegrádská skupina zablokuje jakékoliv pokusy jmenovat Timmermanse, Holanďana, předsedou Evropské komise. Tento člověk je opravdu známý tím, jak je benevolentní k migraci a je to člověk, který nemá rád východní Evropu.
Vyšegrádská čtyřka zablokuje jakékoliv pokusy jmenovat předsedu Evropské komise France Timmermanse. To řekl po příjezdu na mimořádné zasedání Evropské rady český premiér Andrej Babiš. Vyšegrádská skupina zablokuje jakékoliv pokusy o jmenování Timmermanse. V minulosti měl špatnou historii vztahů s naším regionem, řekl Babiš. Podle něj Vyšegrádská čtyřka Polsko, Maďarsko, Česká republika a Slovensko mají v úmyslu postavit se proti jmenování Timmermanse podáním Varšavy. Babiš si myslí, že Timmermans není vhodný kandidát a že je také nutné brát v úvahu geografickou rovnováhu při volení předsedy Evropské komise. Holanďan Frans Timmermans, který zastává pozici prvního místopředsedy současné Evropské komise, dohlíží na vyšetřování Evropské komise ohledně porušování evropských norem v Polsku při provádění soudní reformy v této zemi. V rámci tohoto vyšetřování zahájil proti Polsku proceduru odstraňování porušování ze strany Varšavy. V souvislosti s tím je jeho osobnost ve Varšavě vnímána velmi negativně. V posledních dnech byl Timmermans považován za jednoho z nejpravděpodobnějších kandidátů na vedoucí pozici v Evropské komisi. Polský premiér Mateusz Morawiecki uvedl, že Polsko nepovažuje Timmermanse za dobrého kandidáta. Evropa podle něj potřebuje kandidáta, který bude schopen dosáhnout konsenzu a kompromisu. Jsem přesvědčen, že většina států souhlasí s tím, že musíme najít takového kandidáta na nejdůležitější místo vedoucího Evropské komise, který bude schopen sjednocovat, budovat mosty a hledat kompromisy, uvedl Morawiecki. Polský premiér dodal, že Frans Timmermans není kandidátem kompromisů. Podle českého premiéra je pro Českou republiku klíčové, kdo obsadí post předsedy Evropské komise. Je to mnohem důležitější než kandidáty na předsedu Evropské rady či Evropské centrální banky a tak dále. Klíč je Evropská komise. To, aby tam byl člověk, který nebude rozdělovat Evropu, nebude nám stále vnucovat nějaké kvóty nebo názory na ilegální migraci, nebo nám diktovat tematické okruhy na rozpočet, uvedl Babiš. Dříve během pátečního mimořádného setkání Vyšegrádské skupiny v Praze Andrej Babiš zopakoval, že by v čele komise neměl být nikdo z takzvaných špicn kandidátů, to je lídrů kandidátek stran pro nedávné volby do Evropského parlamentu. Dnes na mimořádném zasedání Evropské rady se bude jednat o obsazení postu předsedy Evropské komise. V souladu s dříve ustanovenou tradicí by měl být nominován předseda politické skupiny, která po volbách získala nejvíce křesel v Evropském parlamentu. A tady vidíme zaprvé Timmermans. To byl ten pán, který tady vyřvával jako místopředseda Evropské komise, že pokud nebudeme přibírat východní Evropa, jak oni neříkají střední Evropa, oni říkají o nás, jako že jsme východní Evropa, tolik migrantů, kolik nám jich sem poslou, že nás ekonomicky zničí, a dokonce se pak rozvášnil a řekl, a to i silou. Takže on nám v podstatě vyhrožoval válkou. Takže tenhle ten člověk by tam nebýt neměl. A tady vidíme, Soňo, proč pak se najednou pan Sereš a pan Minář a ostatní podpinosníci a podržtaškové a slouhové slouhů pustili do Babiše tak marazantně? Tady vidíme jeden z důvodů, protože Babiš přece jenom brání zájmy České republiky i v Evropské unii. Proto se hovoří, že v Evropské komisi současné ještě, že největším nebezpečím pro Evropskou unii je Vyšegrádská čtyřka. Tak ty už si skoro tak nakopnul další zprávu. Podíváme se totiž na tento problém očima Maďarska. Tak poprask. Timmermans v čele Eurokomise, stojí za ním Sereš, běsní Maďarsko.
Evropská lidová strana EPP by učinila historický omyl, kdyby pomohla do čela Evropské komise zvolit France Timmermanse. V dopise zaslaném předsedovi EPP Josefovi Daulovi, to podle serveru Origo, napsal maďarský premiér Viktor Orbán. Podle evropských médií by se Timmermans mohl stát na základě kompromisního návrhu předsedy Evropské rady Donalda Tuska, šéfem Evropské komise. Podle mluvčího maďarské vlády Zoltána Kováče podporuje Timmermanse americký miliardář George Sereš. V dopise, jehož plný text server Origo zveřejnil, Orbán píše, že by podpora Nizozemce Timmermanse do čela Evropské komise byla vážnou, ba historickou chybou. Znamenalo by to totiž, že se strana, která vyhrála volby do Evropského parlamentu, jednoduše vzdá něčeho, za co bojovala. Napsal maďarský premiér a označil to za ponižující. Takový krok by podle něj vedl mimo jiné ke ztrátě důvěry v očích voličů. Maďarský premiér v dopise zároveň přiznává, že si je vědom, že má v současnosti jeho strana Fidesz pozastavené členství v EPP a nemůže tak mít na politiku strany žádný vliv. Členství Fidesu bylo pozastaveno letos v březnu kvůli údajnému porušování principů právního státu v Maďarsku. V závěru listu maďarský premiér vyzývá, aby předseda EPP Daul udělal vše proto, aby takové porážce zabránil. Také mluvčí maďarské vlády Zoltán Kováč dnes uvedl, že pro Budapešť je obsazení funkce předsedy Evropské komise France Timmermansem nepřijatelné. Důvodem je podle něj to, že jej podporují socialisté a také americký miliardář maďarského původu George Sereš. Takže to je to podstatné. Jenom v nevysvětlenou EPP, European People's Party, je Evropská lidová strana. A jsou lidovci, ano. A jsou vítězí lidovci. A Timmermans to je člověk, který opravdu se přičinil i o to, že pozastavili Maďarům to členství, a co znamená, že oni nesmějí v té Radě Evropy hlasovat. Jo, oni nesmějí hlasovat. Ano, teď jsem to říkal, teď jo, jsem to četl. Takže to je jenom msta za to, jak se chovají pronárodně. A ještě bych řekl k Donaldu Tuskovi, Poláci ho vůbec nenominovali, protože většinou nominují na těchto funkcí státy své politiky, ale Poláci tam protestovali proti Donaldu Tuskovi a jak vidíte, Evropa si ho tam, teda ta Evropská komise si ho tam do té Rady Evropy nacpala a je tam a Polsko s tím nesouhlasí. No tak kde to jsme? Bohužel je to nastavené díky těm lisabonským, té lisabonské smlouvě tak a výsledky voleb u nás tomu taky naplno napomohli, že vystoupení z Evropské unie zatím není v lidských silách, není možné, ale bylo by to nejlepší. Jak vidíš, můžeš vyhrát volby a oni tě zablokují, protože nejsi v souladu s tím, jejich pravdou. Ano, ano, ano. A za vším je, kdo? Peníze. Sereš. Tak, a to je Sereš. Takže podíváme se na další kauzu, která také otřásala Evropou. Podíváme se do Říma. Italský ministr vnitra Matteo Salvini v sobotu ráno prohlásil vítězství poté, co policie zatkla kapitánku migrujícího dopravního plavidla Sea-Watch 3 za neuposlechnutí vojenských rozkazů, aby se nepřibližovala k přístavu v Lampeduze. Italský ministr vnitra Matteo Salvini v sobotu ráno prohlásil vítězství, co policie zatkla kapitánku migrujícího přepravního plavidla Sea-Watch 3 za neuposlechnutí vojenských rozkazů nepřiplouvat do Lampeduzy. 31letá německá kapitánka nevládní organizace Karola Raketeová se panu Salvinimu vzepřela a trvala na tom, že u Lampeduzy zakotví společně se 42 africkými migranty, které vezla, protože přestože k tomu postrádala povolení. Salvini ji nepřestal oslovovat jako odpadlici nebo jako zločince a piráta a přísahal, že se postará o to, aby byla postavena před soud za svůj vzdor vůči italskému státu. V sobotu tweetoval video ze zatčení s titulkem Kapitánko, jste zatčená, vessel imported.
Italské bezpečnostní síly už několik dní brání italský právní stát a hranice. K mimořádným opatřením je donutila pirátská loď a někteří levicoví poslanci, včetně bývalého ministra, kteří místo toho, aby stáli u prosazování práva za Itálii, se rozhodli postavit za stranu německé nevládní organizace, řekl Salvini. Paní Raketová navíc při pokusu k zakotvení rozdrtila hlídkový člun, poznamenal ministr, zatímco levicoví poslanci této kapitánce psanců tleskali. Policie Raketovou spoutala za neuposlechnutí vojenského plavidla poté, co loď bez povolení dopravila do přístavu. Člun pobřežní stráže se jí snažil zabránit v zakotvení tím, že plul sem a tam mezi plavidlem a přístavem. Když Raketová sestupovala z plavidla, dočkala se potlesku, pískotu a řada přihlížejících křičela: chceme vidět pouta. Vzhledem k tomu, že tento týden bezpečnostní služby zjistily, že ve skutečnosti paní Raketová zpochybňovala nejen autoritu pana Salviniho, ale i prezidenta a parlamentu Italské republiky, podle analytika Giorgia Gandoli byl zájem paní Raketové o 42 migrantů na palubě jejího plavidla okrajový. Zatímco jejím skutečným cílem bylo vytvořit mezinárodní incident konfrontací s panem Salvinim a upozornit na sebe. Raketová už řekla, že pro mě je Lampedusa jedinou možností vyřadit jakýkoliv jiný přístav, aby se vylodila se svými cestujícími, včetně španělských přístavů, které by její 1400 kilometrů cestu značně zkrátili, a nabídka z nedalekého Tuniska, že tam migranti přijmou. Je jasné, že německé plavidlo nevládní organizace plující pod nizozemskou vlajkou, které vyzvedává přistěhovalce v libýských vodách a nejezdí do Tuniska nebo na Maltu, ale míří přímo do Itálie, neuposlechne finanční policii, vládu, námořnictvo, všechny, činí tak z důvodu politické bitvy, uvedl na tweetu pan Salvini. Takže Vladimír. Bych jenom dodal, já jsem viděl to video, tak ona nerozdrtila ten vojenský člun, ona na něj najela, došlo tam k malému kontaktu, ale ten, samozřejmě ten vojenský policejní člun byl menší a daleko rychlejší, takže ti policajti ducha přítomně to vohulili. Nevohulili a to ujeli, jinak by ho opravdu přerazila. Ale okamžitě v noci, jak byla zatčená, tak dva němečtí reportéři na veřejnoprávní televizi vyzývali lidi, aby posílali na speciální konto pro paní Raketovou, myslím, že Karolina, nebo to je jedno, Raketovou peníze, protože kromě až 15 let vězení hrozí i 50 tisíc euro pokuta. A do rána se na tom kontě od německých občanů, prosím pěkně, objevilo 300 tisíc euro. Já to naprosto nechápu. A ona je to německá neziskovka, jo, a jinak tato paní Raketová je příznivkyně Antify. No jak jinak, konec konců, kdo by měl nejblíž k pirátům? Antifa. No. Podívej se u nás na Bartoše. Ano. To je také člen Antify, podporuje je, nosí jejich vlajku. Takže to je stejná banda, stejná krevní skupina. Já věřím, že právo zauřaduje a že tato dáma, 31-letá, bude souzena nejen za pirátství, protože přistání bez, ale i za pokus o vraždu policejních úředníků. A takže těch 15 let by bylo na místě. A víš, co bych udělal? Já bych ji zavřel, když tak miluje ty africký migranty, tak bych je zavřel na těch 15 let mezi ně. Ať si to holka užije. To užijou. Takové multikulturní obohacení by určitě prospělo. Tak. Víš, co říkala paní Žilková, Veronika Žilková, že tebe ženský ještě ocenějí ty samce, který sem chodějí. No,
Třeba škoda, že to nebožně... Škoda, že takhle si nekrátí cestu Ústí nad Labem přes pole. Ano, ano, ano. Mohla by to vyzkoušet. Radši je v sídle diplomaty, teda velvyslanství v Izraeli. Víš to jsou lidi, kteří mají silné řeči a pak stačí, když jim někdo hodí flašku u baráku, že mě ho chce zapálit jo, a jsou z toho celý podělaný. A přitom to byla prázdná flaška od vína, někdo to hodil přes plot. A je z toho aféra. Koktejl, ano. Ono, to bylo víno. No to je jedno. Podíváme se na ještě velice důležitou událost, která už skončila, a sice G20 konalo se to v Osace a dokonce už proběhlo i závěrečné komuniké. Podíváme se na to, bylo to dohodnuté i s USA. Nakonec bylo schváleno závěrečné komuniké. USA akceptovali, že jiné země chtějí v prohlášení zdůraznit ochranu klimatu. Angela Merkelová uvedla, že nakonec bude výstupem podobný text jako při summitu G20 v Argentině. Buenos Aires se v závěrečném prohlášení přidalo 19 zemí z 20 k pařížské klimatické dohodě. USA nadále dohodu odmítají. Nebylo do poslední chvíle jasné, zda se podaří závěrečné komuniké schválit. Opět nastoupil maraton nočních vyjednávání. V sázce nebylo jen komuniké, ale především samofungování G20 jako formátu. Doposud se na každém summitu podařilo vyjednat společné prohlášení. Předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker signalizoval, že je potřeba mít v prohlášení ochranu klimatu. V Argentině se účastníci ovšem kromě Donalda Trumpa zavázali k realizaci pařížské klimatické dohody a také znovu zopakovali, že dohodu nelze zvrátit. Zároveň však bylo uvedeno, že USA chtějí z této dohody vystoupit. Trump si totiž myslí, že pařížská dohoda USA znevýhodňuje. Reuters doplňuje, že v komuniké chybí odsouzení protekcionismu, ale místo toho je obsažena formulace k podpoře volného, spravedlivého a nediskriminačního obchodního prostředí. Komuniké je také obsaženo varování, že ekonomický růst je nízký a rizika přetrvávají, protože obchodní a geopolitická rizika se zvýšila. Podstatně kritičtěji vidí závěrečné komuniké Financial Times. Tvrdí, že na papíře to sice vypadá jednotně, ale ve skutečnosti přetrvávají hluboké příkopy v oblasti obchodu a ochrany klimatu. G20 je očividně schopná v rámci komuniké vstřebat disrupci jménem Trump, ale za cenu toho, že komuniké jsou slabá a vlastně nikoho k ničemu nezavazují. Nejtěžší témata byla podle Financial Times obchod, digitalizace a ochrana klimatu. Tady je docela zajímavá jedna věc. I Polsko souhlasilo s klimatickou dohodou a nechali se slyšet, že ano, ale že to chtějí kompenzovat. A to je, myslím, docela správný přístup Poláků k tomuto problému. Teď už máme, už G20 skončilo. My budeme ještě pokračovat situací, která byla poté, protože Trump jako první prezident Spojených států vstoupil na území KLDR, ale to bude v té další zprávě, takže jenom, buď tak hodný. Jenom dvě věci. Za prvé, celý tyhle ty klimatologické dohody a usnesení, jako byla Kyotská dohoda, Pařížská dohoda, teďka Osacká, tak jsou jenom ohromným kšeftem. Protože si uvědomte, že oni povolují obchodovat s emisními limity. Příklad. Jedna fabrika vyrábí něco, co nezazdižuje životní prostředí, ale má stejný limity, jako má jiná fabrika, která to zkazuje. Tak ona prodá té fabrice, co to kazí, to životní prostředí, ty svoje limity a tím pádem si koupí od ní část toho znečištění, které ona dělá, ta jedna fabrika, a rozloží se to z jedné fabriky na dvě. Takže se do těch limitů vejdou. To se zase zaplatí. Životní prostředí se znečišťuje stejně. To je jedna věc. A druhá věc. Tady se útočí na, především na Evropu. Tady Evropská komise, Evropská unie blbne na kvadrát s elektromobilama, já nevím, co ještě. Ale neslyšíte tam jediný slovo o tom, že by se k tomu zavázaly Spojené státy, které patří k největšímu znečišťovateli,
že by se k tomu zavázala Čína, ale hlavně, co Afrika? Afrika je jedním z největších znečišťovatelů životního prostředí. Nikdo se o tom nebaví. Jak teď spíš čtou, že jsou plasty všude v moři, že umírají ryby na plasty. Proč? Kanada to vozí do Filipín a do Spojené státy. Vozí plasty a všechny odpadky těchto chudých zemí, platí jim za to. A co udělají tyhle lidi? Naházejí to do moře. Přeci nechcete říct, že to dělají Evropani. Že Evropani budou kupovat tisíce flašek PET lahve a házet to dostat do zemního moře. Ne. To je tímto způsobem. A vzpomeňte si, jak začátkem 90. nebo koncem nebo během průběhu 90. let, kolik se tady udělalo skladů odpadu z Německa a pak hořeli. To je přesně ten typ obchodu. A proto ty plasty jsou v tom moři. A tady to je jenom pokrytectví, protože si s tím některé fabriky a firmy vydělávají. Jasně, je to velice jednoduché hodit odpadky do rozvojových států, mezi to já počítám teď i naši republiku, protože ta je blízko třeba k Německu, anebo to odvést, protože nemáme kapacity na zpracování do Jihočínského moře, do Indonésie, Malajzie a na Filipíny. Takže to je opravdu hodně sprosté od zemí, které se honosí tím, jaký mají HDP a vymoženosti, jaké jsou to úžasné. A hlavně pokrytecky podepisují smlouvy o ochraně životního prostředí. Tak dnes bude to ve zprávách právě od Terezy Spencerové, kde jsem načítala to, že Filipíny poslali zpátky do Kanady celou tu loď plnou ilegálního odpadu, ať si to zpracují. A ještě jedna věc. A pozor, ještě Čína. Čína, která odebírala a zpracovávala odpady, ale odmítla. Zpracovávala. Ona je zpracovávala a ekologicky likvidovala a tato odmítla už. Ale žádné té zprávě o tom klimatu se neuvedla jedna z důležitá závažná věc. A to je El Niño. Tohle to, co se děje, to jsou změny klimatu právě tím jevem El Niño, a který jednou za 7 let by měl oteplit ty severní, teda ty jižní moře, takže ty ryby utečou. Ale je to ovlivněné tím, že každý den se znenávratně zmizí jedno fotbalové hřiště deštných pralesů v Amazonii. Plíce světa. A každý den tam vytěžejí jedno fotbalové hřiště. Proč o tom nejednají? Proč tady nutějí, že se budou muset auta nezít na elektromobily, což je nesmysl? Proč nezakážou tolik nákladních letadel? Víš, kolik přiletlo v roce 2018 letadel za rok Českou republiku? 980 tisíc letadel. To je oficiální statistika, jsem četl z letiště. 980 tisíc letadel za rok. Jsou z toho nějaké peníze, ale víš, kolik je to svinstva, který napadá na zem? A oni tady budou buzerovat benzínový motory. Ale o lidi vůbec nejde. A toto je dokladem toho. A naši proradní politici, ty to nezajímá, ty zajímají jejich prebendy, jejich peníze, jejich kapsy. Podíváme se na hranici mezi severní a jižní Koreou, přímo do demilitarizovaného pásma. A co se tam semlelo? Měla na hranici KLDR mluvčí Bílého domu utrpěla zranění při potyčce se Severokorejci. Nová tisková mluvčí Bílého domu Stephanie Grzemová dnes utrpěla pohmožděniny při potyčce s členy doprovodu severokorejského vůdce Kim Jong-una při jeho setkání s americkým prezidentem Donaldem Trumpem v demilitarizované zóně mezi Severní a Jižní Koreou. Chaotické scény se odehrály ve chvíli, kdy američtí a severokorejští novináři spěchali do budovy na
jihokorejské straně hranic, kam se Trump s Kimem odebrali k jednání. No prostě za vším hledej novináře. Podle zdroje zpravodajské televize CNN se Grishamová zapletla do potyčky se Severokorejci s nasazením všech sil a utrpěla drobné pohmožděniny. O něco později už mluvčí Bílého domu komunikovala s žurnalisty před Domem svobody, v němž jednali Trump s Kimem. Celá dnešní schůzka byla zjevně narychlo zorganizovaná, tak se ji snaží alespoň prezentovat především Trump, který Kima k setkání vybídl tento týden na Twitteru, když vůdci USA a KLDR po uvítání a před vlastními rozhovory překračovali tam a zpět mezi korejskou hranici, měli neustále v patách několik fotoreportérů a pokřikující novináře. Obecně se jejich třetí osobní setkání těšilo mimořádnému mediálnímu zájmu, ačkoliv Trump dopředu avizoval, že půjde jen o dvouminutovou schůzku, na níž chce Kima pozdravit. Takže pozdravili se pánové a Trump pozval také Kima do Ameriky a jednou se to prý určitě uskuteční. Vždyť je to dobrý hoch. K tomu incidentu, jak známo, tak ty americký úředníci jsou namyšlení a myslí si, že se všichni zblázní, že to je mluvčí Bílého domu, tak se spala někam, kam nesměla, a ti severokorejští osobní strážci Kima, když se chtěla dostat k němu moc blízko, což ono se jim nelíbilo, no taky normálně chytli za ruce, zmačkli a vyhodili. Ty jsi to viděl? Ne, to jsem četl na nějakém webu. A tak znáš to, novináři, je to smečka. Je to smečka, ale nějak takový, jo, to byl ten incident. Ano. Jo, protože ona utrpěla pohmoženiny. To je, ty jsi taky utrpěla pohmoženiny ode díky mě. Díky tobě, ano. Protože je vážení, to já musím ještě říct. Představte si, že jsem málem zničil Soňu. Zničil, téměř zabil. My jsme čistili okapy, protože my tady máme naproti Iriota, který tady má velký borovice a máme plný, furt musíme čistit okapy, protože to je plný jehličí. A tak se to hleze na vysoký žebřík a dá se to na takový háček, ten kýbl, do kterého já to dávám. Soňa mi musí ten žebřík držet, aby se nezvrátil, protože tam kvůli málo místa je to hodně kolmý. To je velice důležitá informace. Všimněte si toho, vážení posluchači. Já ten žebřík, po kterém Vladimír vyleze nahoru, držím tak, aby nespadl, aby mu to neukouzlo, aby se mu něco nestalo. A jsem pod tím žebříkem. Pokračuj, Vladimíre. No, já si dávám ten kýbr na takový háček a nějakým způsobem jsem do něj blbě drcnul a ten prázdný kýbr. Ne, on nebyl prázdný. Něco tam bylo, to je hličí lehonky. Ale ten kýbl je plechovej, takže docela těžký. Docela těžký, docela z vejšky to spadlo, takže Soňa má to dostala na ruku. Takže má jeden spodek i spadnul na biceps. Ne, ono to dopadlo takhle. Takže to má. Takže no, máš tady vy to nevidíte, ale tak jako bylo to teda fakt hodně, hodně bolestivý a mám takový jelita a všichni se na mě dívají a říkají, jako vy jste týraná, že? Tak, ne, jako, není týraná, jako, to byl pokus o atentát. To mělo dopadnout jinak. No a vidíte, to nedopadlo, takže jste dneska vytrpěli tady se mnou zase další komentované říct, zprávy. Že mě to hrozně mrzelo, protože ono tam opravdu bylo strašně málo místa. A byla to hrozně blbá práce. No a aby si to nebylo líto, tak já, jak jsem to vyrvával spod těch tašek, tak mám zase orvaný ruce. Tak hlavně, že jsme to vyčistili. Vyčistili jsme to, zaplať pán Bůh. Měli jsme potom, byť teda bolestný, ale dobrý pocit vykonané, dobře vykonané práce. No, že nás to čeká na podzim znova. Čeká nás to neustále, protože borovice opadávají po celý rok, takže asi tak, vážení a milí posluchači, a protože se nachýlil čas, tak vzhledem k tomu, že je dnes 30.6. ten měsíc, tak já jsem vám chtěla všem poděkovat, všem, kteří jste nám poslali podporu na provoz Svobodného rádia. Děkuju moc. Také děkuji velice za to, že klikáte na reklamy, které se vám líbí určitě a určitě jste si třeba i něco vybrali. A udělalo nám to 4 000, takže nám to přece jenom jako pomohlo.
děkujeme ještě jednou a chtěla jsem vám říct, jsme s vámi, buďte s námi, my vás nezradíme. Možná někdy se nevyjadřeme úplně rychle, protože některé informace si skutečně zvažujeme, jakým způsobem je prezentovat, ale ta doba se nachyluje velice rychle a velice špatným směrem a mnohdy přemýšlím o tom, že tady se konstatují věci, tady se řekne argument, ale nenabízí se pořádně řešení. To řešení já vidím v budoucnu velmi bolestivé a docela si myslím, že musíme být všichni chrabří. Prosím, dbejte o své zdraví, posilujte a buďte ve střehu a buďte opatrní, protože my všichni se jednou budeme muset velice podporovat a držet při sobě a možná, že budeme obětovat muset i to nejcennější, co máme. Takže, a budeme se muset bránit. Takže asi tak, to jsem vám chtěla říct. A jinak ještě jednou děkuji. Zvu vás také samozřejmě na další pořady. Čeká na vás nekorektní fejeton našeho milého pana Votavy, který píše docela vtipné. Doufám, že se i zasmějete a ty fejetony, které... On si je taky sám čte. On si je také sám načítá a sám je píše. Je skutečně velice šikovný a má smysl pro humor, takže se toho musí využít. No a pak vás také chci pozvat na zprávy o pera Terezy Spencerové, které jsou připravené, a na článek od Petra Žantovského, který je, 2/3 jsou skutečně zajímavé, a pak už jenom te Petra, tu televizi, jako vždycky, ale i tak stojí to za to. Mějte se moc fajn a příští půl rok doufejme, že ve zdraví přežijeme a že se v tom druhém půl roku zase setkáme. Máme setkání naplánované na 12. října, takže to už bude podzim. Tak nechci být taková nostalgická. Mějte se fajn, přeji vám, abyste zítra vykročili správnou nohou a aby vás ty vedra, aby se vás nějak nedotkly, tak dávejte na sebe pozor. Já ještě chci dodat, jak si děkovala, že nám posílají naši posluchači peníze, a tak děkuji i za to klikání, protože nám, jak si říkala, naklikali jste 4 000 korun, jinak bychom museli doplácet ze svého, protože jsme leto tentokrát nedosáhli na náklady měsíční. Tak, ale máme rezervu, takže... Takže ještě nějakou rezervu máme, takže v pohodě. A jinak zítra po obvyklém nad dopisy posluchačů s interakcí se můžete těšit na povídání s panem sociologem doktorem Petrem Hamplem. Tak to už se těšíme. Já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc. Fajn a dobrou noc.